Péťa. To nebude zkušet od té kamery. A to je a hodně kamarádů, aby jsi měl dobrý sportovní úspěch a všechny úspěchy. Jo, všechno nejde. Tak pane, já ti to vypřeju, dobrý kralička se půjčka na hodně kamarádů, a teď stojím všechny šány, který byli, jo? Třikrát hurá, zase. A teď třikrát hurá, fanouškovi. Fanoušek si teď bude přát přáníčko a to přáníčko, až budeš spolkávat svíčky, na něj mysli a mělo by se ti vyplnit. Tak, aby se hodně nadechni, mysli na to přání a pak si je spolkni. Výborně! Výborně! Panoušku, popřeji dětem dobrou chuť. Dobrou chuť. Děkujeme. Děkujeme. To máš jako nějaký montaž. To je dobrota děti, že jo? Tak jsi nám to uvařil fanoušku dobrý, upekl. Ano, to mamka. S mamkou. Tak to je dobře. Mamka to dá sama. Dobře. Mamka.